Víte, shodou okolností, tady budu mít pana ministra vojenské škole a mluvili jsme o tom s mnoha členy vlády a jsem rád, že máme shodný názor, takže mohu tlumočit nejenom názor prezidenta, ale i názor vlády a ministra zahraničí. Jak víte, v minulosti tyto názory byly často v rozporu. V Syrii bojuje podle mého mínění ďábel s čertem. Na jedné straně stojí diktátor. Tam je dokonce rodinná diktatura, protože pan Asad, prezident, je syn bývalého prezidenta Afghánistánu. Představte si, jak by bylo hezké, kdyby byl Zeman první, Zeman druhý, Zeman třetí. No ale obávám se, nebo spíše těším se z toho, že u nás žádná rodinná diktatura nikdy nebude. Dobrá, ale kdo bojuje na druhé straně? Islámští teroristé. Říkají si někdy džihadisti. Džihad je svatá válka proti nevěřícím. To znamená, nevěřící je třeba podle Koránu buď zotročit, nebo ještě vyhladit. No a proč bychom měli podporovat Al-Kaidu, která v té Syrii bojuje proti prezidentu Asadovi, když proti této Al-Kaidě bojujeme v Afghánistánu? Taky v jedné zemi budeme podporovat a v druhé zemi proti ní budeme bojovat? To nemá logiku. Z tohoto důvodu jsem proto, aby se do syrského vojensky nezasahovalo, ať už Američany nebo kýmkoliv jiným. Jsem proto, aby se vedla mírová jednání, ale současně jsme se dohodli, že vláda navrhne vyslání asi 200 mužů na Golanské výšiny. To není mise NATO, to je mise Organizace spojených národů. Právě proto, aby na této hranici mezi Izraelem a Syrií byl klid a mír a aby tam nepronikli teroristé, mimo jiné teroristé z Al-Kaidy. Jedná se o lež podpoře Vladimíra France a kdo jde dále pokračovat, bychom tady asi až do noci. No tak vážený pane, teď tady vy ležete. Ale lžete buď proto, že jste neinformován, a nebo proto, že jste informován a přesto nemluvíte pravdu. Začnu tou druhou údajnou lží. Profesor Franz mě veřejně vyjádřil podporu. Bylo to publikováno, bylo to v televizi. Jestli umíte číst a umíte se dívat na televizi, mohli jste si to velice snadno zjistit. Jinými slovy, lžete v bodě číslo 2. A bohužel lžete i v bodě číslo 1, protože privatizace Mostecké uhelné společnosti skutečně proběhla za vlády Josefa Tošovského a moje tehdejší vláda už pouze prodávala zbytek menšinových akcií. Privatizace znamená prodej většinového balíku. To je ekonomická abeceda. Přátelé, nejsem neomylný, dopouštím se chyb, jsem připraven se za ně omluvit. Dal jsem šanci tomuto pánovi, aby mě uvedl, jaké to byly lži. A ukázalo se, že lže on. Pokračuje kauza Kasa, paní Parkanová a paní Kalouska, který je čistě nám pořád Teď jsem nerozuměl té poslední části vaší věty. První jsem rozuměl, jak pokračuje kauza Kasa. s paní Parkanovou Ano, a ano. paní Kalouským, který byl jejím náměstkem. A jak to? Tak zaprvé, pan Kalousek v době, kdy Vlasta Parkanová byla ministryní obrany, pokud si dobře vzpomínám, mohu se samozřejmě mýlit, nebyl jejím náměstkem, ale již v té době byl ministrem financí, což je samozřejmě víc. A
prvním místopředsedou TOP 09 dodal: já nejsem vyšetřovatel, prokurátor, tím méně soudce. A samozřejmě, že tuto kauzu sledují pouze z novin. Pokud vím, tak trestní stíhání v současné době probíhá. Poslanci, a to je jeden z důsledků předčasných voleb, už nemají imunitu. To znamená, že kdokoliv může být trestně stíhán, aniž by policie musela sněmovnu žádat o jeho vydání. Možná, že někteří mají husí kůži, ale to se musíte zeptat jich. A v každém případě toto trestní stíhání má být tak či onak uzavřeno, jak jsem se dočetl z novin, na jaře příštího roku. Je to údajně nevýhodný nákup předražených letadel a vy víte dobře, že nynější ministr obrany se proti tomuto nákupu veřejně i na zasedání vlády stavěl. A o panu Kalouskovi nechci příliš mluvit právě proto, abych mu neoplácel jeho osobní útoky. Jenom sami přemýšlejte, zda dobrým programem jakékoliv politické strany jsou útoky na prezidenta republiky, který sám nikam nekandiduje. Já nesoupeřím v parlamentních volbách s panem Kalouskem. Ať dá realistický program, ať napadá ty, kdo kandidují proti němu, ale prezidentské volby skončily a další budou až za 4,5 roku. Dobrý den. Chtěl bych se zeptat jenom zkráceně, jak vidíte situaci s důchodci v další vládě a během toho, jak vidím situaci s mládeží, co na to mládež, jak bude v dnešní vládě, co bude, jakože každou chvíli jiná, jak se má zachovat a co s ní bude, protože nevíme, co bude zítra. Dobře, tak začněme těmi důchodci. Každá politická strana před volbami něco důchodcům slibuje, protože starobních důchodců, včetně mě, jsou asi 2 miliony a to už je politická síla. Nelekejte se, to není žádná sabotáž, to je porucha mikrofonu. No a já místo toho, abych sliboval, protože to prezidentovi nepřísluší, prezident má vládě a parlamentu předkládat prostřednictvím vlády své návrhy a můj návrh, který říkám už delší dobu, je ten, že by se mělo změnit schéma valorizace důchodu. A to proto, že dnes se přidává procenticky, to znamená, ti, kdo mají vyšší důchod, dostanou více přidáno. Kdyby se každému přidávalo stejnou částkou, tak se nebudou rozevírat nůžky mezi těmi, kdo mají nízký a těmi, kdo mají vyšší důchod. Tohle je jednoduché opatření, které státní rozpočet nestojí ani korunu. Můžeme se bavit o tom, kolik přidáme důchodcům celkem, ale daleko rozumnější je rovnoměrně tu valorizaci rozdělit tak, aby nenarůstala ta diference, o které jsem mluvil. Pokud jde o mladé lidi, což byl váš druhý dotaz, byli jsem nedávno v Lanškrouně. A nesmírně mě potěšilo, když mě zavezli na okraj Lanškrouna a tam mě ukázali několik domů, kde byly startovací byty pro mladá manželství. Moje tehdejší vláda založila státní fond dopravní infrastruktury, aby se ty peníze buď nerozkradly nebo nespotřebovaly, ale aby šly na investice. A jedna z nejdůležitějších investic je investice do bytové výstavby a konkrétně do startovacích bytů pro mladá manželství asi 300 milionů korun. Myslím si, že tam žije přibližně 200 mladých rodin. Žije tam skromně, žije tam 2+1, to znamená,
žádný velký luxus, ale jako startovací byty to úplně stačí. Ono se pořád mluví o tom, jak máme pomáhat naší mládeži, no ale kromě vzdělání, protože mladí lidé jsou většinou na rozdíl ode mě zdraví, tak kromě vzdělání, co je důležitějšího, než mít střechu nad hlavou. Když bydlíte u rodičů, tak se většinou rozvedete, protože se pohádáte jak s rodiči, tak mezi sebou. Když máte samostatný byť, malý byt, tak umožní založit rodinu a to je daleko důležitější než všechny ty vznešené řeči o tom, jak moc milujeme důchodce, jak moc milujeme mladé lidi, prostě milujeme celý vesmír, ale jenom do okamžiku ukončení voleb. Pak se na to zapomene. Trošku blíž ten mikrofon úst. Mám dojem, že ten mikrofon nefunguje. Prosím vás, jděte k tomu pánovi a pomozte mu, třeba je omylem vypnutý. Zkuste to zapnout. Dobrý den, pan. Výborně. Všechno se dá spravit. Dobrý den, pane prezidente. Jmenuji se Lubomír Korec a tady bydlím zhruba od roku 84, co jsem musel odejít z Prahy za kritiku tehdejší vlády. Na svém transparentu jsem měl zločinná vláda. Stejně píšu, nebo jsem psal, když jsem přímo psal panu Kalouskovi a Nečasovi, a pokud by to nebyla pravda, asi bych už stál před soudem. Ale ten dotaz, chci se zeptat, jaký je váš názor na současný postoj České televize předvolební kampani. Jestli je to opravdu televize, jak si říká, veřejnoprávní a nezávislá. Milí přátelé, vyznáte můj laskavý vztah k médiím. Bez ohledu na to, zda jsou veřejně právní nebo soukromá. Když jsem měl inaugurační projev ve Vladislavském sále, pronesl jsem o novinářích jednu jedinou větu, která zněla: čeští novináři kombinují minimální znalosti s maximálním sebevědomím. A celým Vladislavským sálem se v té chvíli rozlehl bouřlivý potlesk a pak za mnou přicházeli politici z levice i z pravice a říkali, no my bychom to rádi řekli taky, ale my nechceme riskovat, že nás o tom média znectí. My to řekneme, až budeme odcházet z politiky. A vy to říkáte hned na začátku své prezidentské funkce. Váš dotaz sice zněl na veřejně právní televizi, ale já bych vás upozornil, že ještě horší je televize komerční. Co si myslet o televizní stanici, samozřejmě nebudu žádnou jmenovat. Jejíž první zprávou je vražda, druhou znásilnění, třetí dopravní nehoda, čtvrtou sexuální skandál a například, pokud jde o ten váš transparent o zločinné vládě, pád vlády jako 8. zpráva zasutá před 6 vraždami a 2 znásilněními. Toto je podle mého názoru skutečný bulvár, v tomto případě televize. Když jsem měl pocit, že příliš objektivní není. Sám jsem se zamenoval druhý kanál České televize a je to jediný kanál, na který se dívám. Tam máte celou řadu zajímavých dokumentárních, historických i publicistických pořadů. Smím-li vám tedy něco doporučit, dívejte se radši na tu 2 než na tu 1. Který ovšem Reflex nepřetiskuje, je to monitor spíše denního tisku. Tam jsem se dnes dočetl zajímavou, zásadní a argumentovanou kritiku, která zní, že mám účast ředitele státního statku. Budu se muset podívat na poslední z rodu Hamru, nebo co to bylo, možná na nějaký jiný starší televizní seriál, jak se tenkrát stříhali ředitelé státních statků. Ale proč vám to říkám? Když kritizují média, tak je mám kritizovat argumentovaně.
co je to za ubohost, kdybyste řekli, prezident republiky dělá ty a ty chyby, což se každému z nás stane, i když se třeba nespletete jako ten pán před chvílí, bylo by to v pořádku. Ale jestli mám nebo nemám účast ředitele státního statku, přece vůbec není důležité pro výkon prezidentské funkce. Ale možná, že mi ten člověk chtěl nechodit, že se ředitelé státního statku nechali stříhat u luxusních kadeřníků, aby vypadaly hezky a aby jejich státní statky prosperovaly. Tady je Toman Ivo Dlouhá Loučka. Chtěl jsem se zeptat. Zamávejte na mě, abych se vám díval do očí. Tady. Zamávejte. Malinko doleva se podívejte. Ještě doleva, už vás vidím. Takže ještě jednou. Chtěl jsem se zeptat, jaký máte názor na dobrovolné hasiče, potažmo z povolání a co byste ještě mohl udělat pro to, aby dotace, kterých je čím dál míň, aby přišli do správných hasičských rukou a technika, která je u dobrovolných hasičů, můžu vám říct, že je v hrozném stavu a takže bych chtěl slyšet od vás, jaký na to máte názor a jestli by bylo možné, kdybyste k tomu přiložil ruku a hlas, aby jsme se u dobrovolných hasičů měli. Děkuji. Víte, já jsem 10 let bydlel v obci Nové Veselí, která má 1200 obyvatel a tam byli dobrovolní hasiči nejaktivnějším spolkem. A zejména v menších obcích jsou někdy i jediným spolkem. Někde nejsou zahrádkáři, někde nejsou myslivci, ale všude jsou dobrovolní hasiči. A ti nedělají jenom to, čemu se říká požární sport a soutěže mládeže. Nedělají jenom tu hasičskou práci. Pomáhají i při dopravních nehodách, ale především vyvíjejí kulturní a spolkovou činnost i tam, kde nikdo není jiný a za to bych jim chtěl poděkovat. Pokud jde o profesionální hasiče, já vím, že politika je jednak o penězích a jednak o symbolech. Co se týče peněz na hasičský záchranný sbor, a mluvili jsme o tom včera, tak vítám kroky pana ministra Peciny, který chce zlepšit postavení nejenom hasičů, ale i policistů, zejména tedy policistů na ulicích, protože policisté v úředních kancelářích nás příliš nezachrání. A pokud jde o prezidenta, 28. října dopoledne jmenuji velitele profesionálních hasičů generálem, protože vím, že potom touží hasiči. Chtějí mít na svém čele generála. Já vím, je to symbol. A prezident sám nemůže nikomu přidávat. To mohou pouze ministři nebo celá vláda. Pane náměstku, stačí, že se jmenujete Štěpán. Ale abyste se jmenoval ještě Miroslav, to už opravdu přeháníte. Samozřejmě, že nemá nic společného s oním Miroslavem Štěpánem z pražské KSČ. Já děkuji za odpověď. Všiml jsem si, že se zde u pódia hlásí také dlouho mladá generace, takže si dovolím sestoupit za vámi dolů, abyste mohli také položit dotaz vy. Dobrý den, pane prezidente, já bych se chtěl zeptat, jaký máte názor na parodie, které zesměšňují vás na serveru youtube.com. Za prvé, já jsem ten server nikdy neviděl a těžko se mohu vyjadřovat k něčemu, co neznám, ale buď rád, že jsi nežil za minulého režimu, protože zásadní rozdíl mezi demokracií a totalitou spočívá v tom, že můžete parodovat nejenom hlavu státu,
ale samozřejmě kohokoliv, kdo je ve funkci a nic se vám nestane, a když je to vtipná parodie, tak se ještě sám té parodii nebo tomu vtipu zasmějete. Toto je mimo jiné rozdíl mezi demokracií a totalitou a já tobě přeju, abys už natrvalo žil jenom v té demokracii. Děkuji, prosím o dotaz tamhle vlevo pána. Dobrý den, mám jenom krátký dotaz. Kdy už přestane politika být jako kšeft a začne každý politik sloužit lidem? To je služba, to není kšeft. Máte sice pravdu, ale když si to řeknete jenom jako heslo, aniž byste uvedl, jak toho dosáhnout, tak je to málo. Já samozřejmě netvrdím, že politik má mít nutně nízký plat. Konec konců mnoho bankéřů nebo mnoho generálních ředitelů má plat vícenásobně vyšší. Teď například nový generální ředitel Českých drah Dalibor Zelený má plat o polovinu nižší než jeho předchůdce, ale je to 250 000 měsíčně, což je o něco víc než plat prezidenta. Čili teď se nebavíme o tom, že by měl mít nějakou minimální mzdu. Dobře, ať je slušně zaplacen, ale ať je za prvé nekrade a za druhé, ať vykonává funkci tak, aby když je ministr zemědělství, pomáhal zemědělství, když je ministr průmyslu, pomáhal průmyslu a tak dále. Dobrý den, pane prezidente, jmenuji se Martin Zouhar a rád bych se vás zeptal, co si myslíte o kauze Kajnek? Měla by být otevřena? Můj názor je, že by měla být otevřena. Tento názor jsem vyjádřil veřejně a já nejsem soudce. Já nevím, jestli je pan Kajnek vinný nebo nevinný. Ale v každém případě si myslím, že by měla být otevřena před jiným soudem, než je soud plzeňský. To znamená, měla by být svěřena do pravomoci jiného soudu. Jak tato obnova řízení dopadne, to už samozřejmě záleží na soudním řízení. A já jsem jenom veřejně řekl, že se přimluvím u budoucího ministra spravedlnosti, aby tuto žádost o obnovu řízení podal. Tím nevynáším žádný hodnotící soud. Nejsem policista, nejsem vyšetřovatel a už vůbec nejsem soudce, ale jsou-li pochybnosti o tomto procesu, nechť je obnoveno řízení, nechť se koná před jiným soudem než plzeňským, který může být podezřelý za zaujatosti, a nechť tento soud rozhodne s definitivní platností. O tom, že panovi Kajínkovi dáte milost? Určitě ne. Já jsem se dobrovolně zbavil 3 kompetencí, takže nechápu, proč mě někteří říkají diktátor. Odmítl jsem vyhlašovat amnestii, odmítl jsem udělovat milosti a požádal jsem, aby tituly vysokoškolským profesorům uděloval místo prezidenta ministr školství, protože prezident není stroj na podpisy, který podepíše každý papír, co dostane na stůl. Vzpomeňte si na případ Putna, který byl široce medializován. Řekl jsem, že milosti budu udělovat pouze ve výjimečných případech, a sice pouze tehdy, když někdo umírá ve vězeňské nemocnici, má jen několik týdnů do konce života a chce těchto několik týdnů prožít v domácím prostředí, pokud ovšem jaké má. A to ještě za podmínky, že se nedopustil tak závažného trestného činu, jako je například vražda. Tak už doopravdy poslední dotaz. Prosím, paní. Dobrý den, pane prezidente. Já bych se chtěla zeptat,
proč odcházející nebo odstupující politici dostávají tak velké odchodné, tolik peněz. Já když budu špatně pracovat, tak dostanu výpověď. Oni dostanou kupu peněz a budou se mi dál dobře. Tak já nechci mluvit o nikom konkrétním, ale pevně doufám, že to budete právě vy, kdo budete některým politikům dávat výpověď tím, že půjdete k volbám. Když k volbám nepůjdete, tak jim naopak výpověď nedáte. Ale to odstupné, když je podle zákoníku práce 3 měsíce, budiž. To dostávají podle zákoníku práce všichni zaměstnanci a politici jsou zaměstnanci státu. Ale je tady jeden problém, zlaté padáky, a ten se netýká jenom politiků, ten se a před chvílí